Na zdravíčko, demonoloidi. Tak poslouchejte. Pojďme zjistit, co za velmeniny nás potká dneska. Já vyšiluju, Squint vyšiluje, všude se nám válejí mrtvoly. Ale můžu vidět, jak dlouho budete vy dva vyšilovat. Uvolnění napětí, to je hezký. Nemůžu, co? Paráda. OK, tak budeme jenom doufat, že ne moc dlouho, OK? Protože smrt nám aktuálně umírá hladem a možná přece jenom dokážeme, že nejenom, že daně nejsou věčný, ale ona ani ta smrt není věčná. Což pokud se nepletu, tak když vám někdo umře a potom ho zmrazíte, tak ho můžete pomocí nějakého speciálního bazmeku oživit. Takže víte co? Aspoň v rámci Grimworldu na tom něco je. Elektriku nemáme. Jen tak nám fungují turbíny, který jsem musel přestavět. Squint aktuálně požírá Nicole. Ne, OK. Prej jenom nese. Dobrý vědět. A jako takhle, hele. Pokud někomu přeskočí, jo, tak to chápu. Jenom jako podívejte se na to, jo. A myslím, že pokud někomu tady přeskočí, je to víc jak pochopitelný. Pokud někomu přeskočí a v důsledku toho se dá na kanibalismus, jo, tak začínám mít pochyby, nebo začal bych mít pochyby, jestli už tam nebyly nějaký předpovědi a předpoklady na kanibalismus předtím. Máš navíc otravu jídlem a máš podvýživu, doufám, že se brzo zbudíš. Nemáme žádný jídlo, no výborný. Ale, to není vůbec dobrý. Squint může opět chodit. Pober, co je tvoje. A podívej. Smrt umřela na podvýživu. OK. Jdeme vařit. To Squint. Tak jsem rád, že se na nohu byla celý dvě vteřiny. Chtěl jsem uvařit Budeš vhozená do polívky, ty potvoro. A to vím, že to je naše ochočená veverka, jo, ale nedá se nic dělat. Chtěl jsem okamžitě smrt hodit do polívky, což není věta, kterou jsem čekal, že někdy řeknu, ale chtěl jsem smrt hodit do polívky. Jenže Squint dlouho teda na nohou nevydržela. Vážná otrava jídlem, to není dobrý. Faktor vyměšování krát 110 jídel. Mám aspoň 200 a to ani nemám otravu jídlem. Ty seš prostě na druhém konci mapy, proč ne? Hele, kdyby se mi přestal vyšilovat, bylo by to fajn. Protože aspoň by jsme mohli odníst toho koníčka. Vyčíhal potíže a objevil se mysteriózní kyborgský ninja. Dokáže v těchto končinách dát všechno do pořádku? Zdravíčko, Izáku. Je ti 23, seš z frakce vyznávat čtyři cílistiky, seš spymaster. Byl jsi dětský voják, v dospělý teda špion mistr. Seš krve zřízněvej, máš nervy z oceli, seš učenlivý student, co má zápal pro konstrukci, zemědělství, zvířata, řemeslo a socializaci. Randy, jsem rád, že Randy nás jednou neposlal do hajzlu. Kdykoliv se objeví potíže, záhadně se zjeví muž v černém. Dokáže dát v těchto končinách věci do pořádku? Nemám nejmenší šajnu, co se děje. Nemám bydě nejmenší šajnu. Kastamos, správce. Zasranej Jonathan Knotníček, OK. Průmyslový sirotek, správce vesmírný lodi. OK, kdybychom eventuálně chtěli odletět, mít správce vesmírný lodi by nebyl špatný. Je neurotický mnážeris, což znamená, že je pro zvířata. Je chamtivej, se zápalem pro boj zblízka, konstrukci, hornictví, zvířata, řemeslo. OK. Hele. Bylo by fajn, kdybychom udělali něco s těmahle dvoma. Víte co? OK.
Hráli jste někdy Fallout New Vegas a nakliknuli jste si ten perk Mysterious Stranger, že občas, když se stříleli po nějakých račkorpionech, tak najednou se z ničeho nic objevil chlápek v kabátu s revolverem, udělal BOOM a hnedka mu nasadil kritikál, tak se teďka připadám. No ty vole, ty teda vypadáš. Hele, to je teda držka, ale chlape. Žebračka žádá o dar. Přichází chudá vandračka jménem Kagago, hledající pomoc. Prosí tě o 125 stříbra. Chce ho použít ke splacení svého dluhu pirátského gengu. Aby mohla převzít zmíněné položky, musíš na ní kliknout... OK. Hele, se stříbrem jsem nikdy neměl problém. Ježiši Kriste, malý čtyřletý dítě za náma přišlo žebrat, protože potřebuje splatit svůj dluh pirátům. Víte co? Možná přece jenom... rip smrt. Možná se přece jenom nemáme zas tak špatně, čeče. OK, vy dva, potřebujete nějak ošetřit? Ne? Ne, OK. Hele! Kagago, kde seš? Já ti to stříbro klidně dám, jo? To já ho tolik nepotřebuju, 125 ve velkém měřítku, není za stolik. A než jsem dneska začal, tak jsem upravil ty pracovní priority a koukám, že budeme muset upravit znova, když máme nový přírůstky. Izák, má u sebe zasranou katanu. Mm-hmm. A takže to, že vypadá jako absolutní shitweep, je taky potvrzený tím, že to je zatracený shitweep. Pánečku. OK, nejenom, že mě svědí oko, ale ani nevím, jestli normálně svým očím věřím. Chlapec, Cold Cobra, Hand Cannon. Hele, myslím, že možná nepotřebuješ oboje. Možná dej pryč tady to, nech si jenom to jedno. A máš do toho nějaký náboje, ne hodně, ale nějaký máš. OK, dejte mě chviličku. Fixnu svoje bolavý oko, OK? OK, věřím, že můžeme gamařit. Castano si povídal s Kagago o uklízení. Hele, dej to stříbro. OK, nebo ne? Proč? Protože nejseš... Hele, za prvý. Všichni budete jedničkově hasit, doktořit a pacientovat, zotavovat se. OK, oko nebylo fixnutý, dejte mi ještě chviličku. Občas, když se dotknu svýho oka, tak to je v pohodě, ale občas se ho dotknu a pak štípe, jak kdybyste do toho nalili citron. OK, hele. Chůva nebude nikdo, děcka nemáme. Máme tady to děcko, ale to nepatří úplně pod nás. Dozorce může být Izák. Chovatel. Proto má zápas Castanos. OK, tím pádem. Nepotřebujeme chovatel, aby byl ani Tom Berdan, ani Squint. Pro lovení má velký... Nemá. To oranžový znamená, že je proti lovení, protože on je ten manažérista. OK. To znamená, lovcem bude Castamos. Stavitelem bude Izák tím pádem. A když budete mít čas, tak můžete pěstovat. Když budete mít čas, tak můžete horničit, Castamos může horničit, může kovat s menší prioritou, kdežto, OK, budete nosiči, budete uklizeči, a kdežto Izák bude řemeslničit a lesníkovat, a když budete mít čas, tak budete zkoumat, ne prioritně, jenom prioritní výzkumník budu já, protože jsem extrémně chytrej. A jinak... Můžeme to nechat asi takhle? OK, OK, víte co? Někam se dostáváme. Darovat stříbro. Tak pojď, holka. Je tvoje. Vyprávěl Izákovi vtip o xenolidech. Novej přírůstek už projevuje svůj rasismus. Tady máš ty mrňavej šprte, padej odsaď, koukej vypadnout, dřív než nám budeš žrát nějaký jídlo, neumíš, děcka jsou zbytečný, RimWorld vám ukazuje, že děcka jsou akorát navrch, based. OK, co vy dva tady, co? Hele, pánové, potřebuju
Nejste kuchaři, ani jeden. OK, nejste v tom dobrý, ale i tak potřebuji, aby to někdo udělal, jo? Ryb smrti byla zužitečná. Mám z tebe dvě jídla. OK, a někde byl ten kůň? My jsme ho neodnesli, co? Protože jeden z vás zachraňoval Tomberta tam nahoře. OK. Koukám, nálada okamžitě klesá, výborný. Toužíš po působivější ložnici. Chlape, já ti úplně nevím, jestli seš tak vědomý, do čeho jsi tady přišel, jo? Já ti úplně nevím, jestli jsi vědomý těch podmínek, za kterých tady operujeme, jo? OK. Protože, ať něco povím, všichni by tady toužili po pěknější ložnici, ale je to úplně jednoduchý. Nevedeme. Binge party. Izák navrhnul, aby jsme si dali pořádnou party. Můžou trvat několik hodin, kolonisti se během toho budou přežírat a budou fetovat, dokud nebude po party. OK, nikdo se nebude účastnit party? Jo, jenom aby to bylo jasný. Ty ale hleme se. Pánové teda makaj. Hele Izáku, když jsi tady. Jenom když máš po cestě. No a dělej si svý. Hele, ta nálada nám dlouho nevydržela, co? Bolest ve tmě. Uměle vylepšen. Mám umělou část těla. Je to odporné pohoršení proti všemu, v co věřím. Smiř se s tím. Co ti na to mám říct? Už je to opravdu dlouho, co jsme někoho přepadli. Jsme naprosto bezmocní červy. Okay. Víte co, mám takový pocit, že Kastanos a Izák budou opak jeden druhýho. Ty vole. Chlape, ty jsi normálně, ty nejseš člověk, ty jsi hotový chat GPT. OK, Kastanos má v pravém rameni starý střelný zranění. Genová terapie. Hele, Izák teda maká, tělesně, na tom skvěle. Psychicky, mentálně, je to jaký to je. Hele, všem nastavme, aby se sebe ošetřovali. Když uvidíte nepřátelé, tak budete bojovat. A takhle s ním budeme pracovat, OK? Hele, potřeboval Squint, prosím tě. Můžeme, prosím, dodělat ty poličky. Ať se můžeme zbavit těch věcí, protože tohle je nehorázný. Hele, Squint, mimochodem. Nemůžeš to sebrat? Proč? Máš to u sebe hodně? Nemáš ani čeče. A dokonce máš u sebe batoh. Je to proto, že jsi zraněná? Je to proto, že máš otravu jídlem. OK. Tak jenom budeme doufat, že ty náboje... Víš co? Budeme doufat, že ty náboje nebudeš chvilku potřebovat, OK? Fajn. Rozhodně nemáme dost šťávy, rozhodně nemáme dost ničeho. Tihle dva se tady baví o dracích. U těch mrtvol, což je výborný, to vůbec nikomu nezhorší náladu. Kastamos relaxuje s ostatními. Pánové, ten večírek musí přestat, OK? Podívejte, nemám nic proti večírku v konceptu. Mám všechno proti vašemu aktuálnímu načasování, jo? Tombert, co je tvůj problém? Podvýživa, triviální. Co je tvůj problém? OK, moje problémy, OK. Jedl jsem na zemi, jsem v příšerné ložnici, byl jsem uvězněn, zemřela má přítelkyně mastika, mám nedostatečnou relaxaci, snědl jsem mrtvého tvora, mám velký hlad, zažívám prudkou bolest, jsem v ohavném prostředí a zemřela moje nejlepší kamarádka mastika. Dej mu nakrmit. Ne. Ať mu aspoň trošičku zlepšíme tu náladu. Ne tím syrovým masem! OK, tady to budeme muset chvilku počkat. Jsem myslel, že jsme měli něco uvařenýho. Nevím, jak to děláš na té plotince, když nemáme ani elektriku, ale dejme tomu. A prosím tě. Můžeš ho nakrmit? Co jsi s tím jídlem udělal? Můžeš mi říct, proč ho máš v inventáři? Protože Tomberce sebral a tím pádem jí to přerušilo ten úkol, že mu dávala nakrmit. OK. Squint, tak chvilku vař. Popravdě, ve skutečnosti, upust to jídlo, Tombert. Ty se najes. Hodili jsme pár slov o účesech. Doufám, že aspoň to byly komplementární slova.
Okay. No, to je ono, ať se dostaneme z těch absolutně červených barev, vždyť to je bída. OK. A Tombert, dělej si, co potřebuješ. Squint, prosím tě, trošku nám něco navář. A upřímně, ačkoliv je to škoda, protože nebudeme mít vajíčka, tak myslím, že je dobře, že jsme... OK, udějte. Ta lednička potřebuje být tady. Tak myslím, že ve výsledku bude dobře, že jsme se zbavili těch slepiček. Je to škoda, myslím... Nějaký výzkum, OK. Je to škoda, myslím, že smrt a daně měly velký komický potenciál, ale bohužel v Rimworldu, ne? Všechno jde tak, jak by si člověk představoval. A takhle aspoň, když budeme vařit, tak nemusíme tahat ty věci přes celou zatracenou mapu. OK, budeme lovit. Krocany koně mývaly a tím to zatím končí, jo? OK, a když tam svaříme aspoň tady to maso, spečeme to maso, co máme, paradajzáku, tak snad nám to pomůže aspoň chvilku tady vydržet. OK, je ta lampa vyplá nebo zaplá? Jak to poznám, kde je něco, co můžu vypnout nebo zapnout? OK, když tam je odtržítko, tak je zaplá. Takže takhle se jí snažíme zapnout. Tombert se nám uzdravil. Paráda, chlape. To znamená, hele, nemáš dřevo. Už jsem tě chtěl poslat, abys na to máknul, chlape. OK. Tak hele, trošku nám to tady pokácej. Zemřela mu přítelkyně, měl otravu jídlem, tamhle skolaboval, zešílel a sotva, co se z toho vyležel, tak už je zase poslanej do práce. Takhle to tady funguje, Sebranko. Jak je na tom Lacey? Lacey na tom nemůže být líp. Hej, někdo už jí cvičil. OK. Kdo je dobrý se zvířatama? Někoho jsme měli, je to Kastanos? Není dobrý, ale měl proto, myslím, zápal, ne? Ale Kastanose, kde seš? Mhm, OK. To znamená, nebudeš tomu úplně nejlepší, ale když na tom budeme makat, tak se zlepšíme. Tak se na chvilku můžeš půjčit Lacey, OK? Je na chvilku tvoje. Tak jo. Squint, prosím tě, ty bys mohla dostavit tohle. A tyhle věci může do nich úplně všechno, kromě jídla. A kriticky důležité, dobře? To znamená, taky bychom mohli vzít tuhle poličku. Říkám tuhle poličku a přemontovat jí. Ono popravdě moc není úplně kam, jo? Leda bychom vzali tenhle radiátor, lupli ho sem takhle, jo? Jo, Izák časem nemrhá, chlapec jeden. Hele, ne, dejte mě tuhle polici sem. Jo, Izáku, tady někdo maká, chlape. Jo, a začneme trošku pracovat na dělek věcech. Samozřejmě ideálně bychom chtěli, aby každý z našich kolonistů měl vlastní pokoj, jo. Oni jsou docela nároční, oni chtějí mít velký pokoje, ale myslím, že to by nebyl ani takový problém. Máme někoho, kdo je prioritní lesník? Nemáme, co? Squint, budeš chvilku lesníčet, dobře? Kdybychom měli nějaký dříví navíc, určitě by nám to neuškodilo. Taky budeš lovčiřit, dobře? Ale sničit, když na to bude mít čas, klidně může i Kastamos, jo. Upřímně, klidně může i Tombert. Bude lesničit a potom bude zkoumákovat, OK? Tak se mě to líbí. Tak, když... Mohli bysme někomu místo kůlny z toho udělat... Z toho udělat pokoj? Ale Squint, prosím tě, seber tu munici. Kastamos zahodil svůj revolver? Proč máš jseš normální? Chlape. Prosím tě. Vyzbrojit se Coltem Cobra, ano. Jsem jenom nechtěl, abys měl dva revolvery v ruce jako absolutní pošuk. A nám jsem trošku zabloudil méně, ano.
Každý rok 4. června se může každý ideologista zúčastnit speciální slavnosti. Chceš-li zahájit rituál, vyber jedno z uvedených a klikni na příkaz zahájit ideologický festival. Rozdělené ohniště rituální místo. OK. Budeme oslavovat v kuchyni, OK? Heleme se, Blizzard! Někdo nám bude krást mateřský mlíko z ledničky, gameři, nemám pravdu. Jsou tady sněhový bouře, který budou smrtelný těm, kteří nemají správný oblečení. Ovlivněj přesnost zbraní na dálku a taky rychlost pohybu. Hele, takže poslouchejte. Taky jsem trošku přidělal tu zónu, udělal jsem zónu mazlíčci. Uděláme zónu Blizzard. A nevím, jak dlouho to bude trvat, ale ideálně bychom chtěli, aby v téhle době se všichni drželi doma, jo? Můžou přecházet, jak to bude nutný, ale jinak se ideálně budou držet uvnitř, jo? Vím, že to není ideální, ale dejme tomu. Tak jo. Upřímně, kdyby ta vychřice ubila toho grizzlyho, to by se nám čvachtalo, to bysme si papali. A. Veverko, když bych se o tebe mohl starat líp, hele. Lovec postrádá střeleckou zbraň, Kastamos. Kastamos nemůže být lovec. Kastamos může být lovec, Izák nemůže být lovec. Ty vole, Kastamosy. Já ti regulérně normálně dám přes držku, OK? Fajn. Bavili jsme se o přes Quint o boji z bůvoli. Dobře vám tak, hele. Hele, proč máme kontaminovanou vodu? Kdo nám nasral do vody? Kdo se nám vysral do vody, čeče? Vypusti nádrž. OK, vypustí ten vodem, natankujeme si novou, chviličku budeme bez vody. Protože... Ježiši, to bude jako ty kulti, co do jejich studny dali rozemletý bobry a pak všichni chcípli na nějakou úplavici, vygooglete si to. Heleme se, ale tady už se nám to trošku rýsuje. Jelikož pěstujeme trošku víc napravo, tak nejspíš bychom tu lampu mohli přemontovat někam sem, to pokryje všechny ty políčka. Paráda. A tady bude víc sluneční erupce. A tady bude víc prostoru na skladiště. Kdo pak se nám hroutí? Isaac, proč? Protože nikoho nezavraždila, má podvýživu. Můžeš se jít prostě nažrát. Máš nějaký problém, chlape? Ne, seriózně, proč jsi nejedl? Isaac. Potravinové omezení, bohaté. Hele, ty bys měl mít dovolený. Mimochodem, nikdo nebude žádný drogy, OK? Žádný drogy. Kastamos už konečně půj... OK. Když smažeme tohle... Chlapi, Kastamos a Izák. Vy jste se měli jít pomoct. Přitom má dobrou střelbu, tak netuším, proč má tu tendenci používat tu zatracenou kudlu. Můžu si vybavit to. Kastamosy. Chlape, tohle mě nedělej. Je blbý, že on má taky tu průraznou munici. Cože jsme to, Ježíši Kriste, zahájit festival anarchismu, zahájit party té sebestatnosti, zahájit změnu role. Cože byla ta jedna věc, co jsme chtěli? Izák se poflakuje. Proč? A dejte komu teče krev z nosu, dejte mě chviličku. Nevím, jestli ještě někdo trpíte na krvácející nos v zimě, vždycky, když je sucho. Poslední dobu to mám snad třikrát denně, je to nejvotravnější svinstvo. Izáku, chlape, já nevím, co ti na to povědět, hele. Tak víš co? Není důvod, proč ty bys neměl být náš lesník tím pádem.
Budeš stavitel a budeš lesník, dobře? OK, a Tombert zkoumá, to chceme. Chceme, aby nejchytřejší člověk v kolonii zkoumal, přesně tak. OK. Vánice přetrvává. OK, na medvědici nějak nepůsobí, ale vypadá to, že zvířata na tom jsou docela dobře? OK, já už přešla. Tak jo, to popravdě bylo mnohem lepší, než jsem čekal. Čekal jsem, že to bude o něco horší. OK. Hele, furt se nám to tady úplně nepročišťuje, jak bych doufal. Můžeme, jasně, kvalita je nízká, nebo priorita je nízká. Proč to ale nechcete odníst? Takhle, můžeme rozšířit oblast, můžeme udělat nějaký skladiště tady a to bude kriticky důležitý, ne pro potraviny, s tím, že zrušíme tohle a snad to odtáhnou sem. Nevím, proč některý z těch věcí necpou na ty regály. Povolit vše kromě potravin. OK, to dává extrémní smysl. Proč ten jeden regál byl prázdný? Chybí nám dřevo. Izáku, koukej makat. Držkoval si, že nemáš co dělat. Tak něco dělej, ty holomku. OK. Máme problém. Svinstvo je kontaminovaný, já nevím proč. Není tady někde čistota vody? Úrodnost půdy. Ryslový skvint, výborný. Krása prostředí. Protože to není dobrý. Teoreticky bychom mohli postavit čističku, ale já nemyslím, že ona je... Hele, nádrž na teplou vodu. A já nemyslím, že ona je odemknutá hnedka. Nějak bylo možné se podívat... Kde to bylo? Tady. OK. Vysoké riziko onemocnění. Je to proto, protože ten odtok je moc blízko? Co když... OK, hele. Kde jsou napojené trubky? Až sem. Co když vezmeme ten odtok? Dáme ho sem takhle. Kde je Squint? Squint. Padej domů, OK? Vypadá to, že Rys... Padej domů, ženská! Žádná cesta... O čem to mluví? Ježiši, my máme samý ploty, ale nemáme pranku. OK. Dobře, to možná není úplně ideální. Co si budeme nalhávat? OK. Izáku? Squint. Prosím tě, odmontuj... OK. Squint. Tohle není dobrý. Izáku, prosím tě, odmontuj ten plot a pomož jí. OK. Pamatovat si. Výboj jde. Můžeš dorazit toho rysa? OK. Pamatovat si. Příště nezapomenout na to mít v plotě i zatracenou branku. Jedna tady. Můžeme udělat dvojbranku, je to vypadá líp. Klidně, upřímně, jedna tady, OK? Fajn, to nebylo ideální, co si budeme nalhávat? Lovící party. Je tady skupina lovců. Budou pár hodin lovit a pak se pohnou dál? OK. Už si všímám problému. Okamžitě už si všímám problému. Žádný mrtvoly v našich skladištích. Nebylo možné ty skladiště propojit a potom sdílej spolu propojit nastavení, jasně. Potom totiž sdílej jedno nastavení. OK. Paráda. Mohli bychom... Zdejší můvol zuří, zautočí na každého, koho spatří. Fakt si nepro... Hej. Tak se ukažte. Vidím, nějaký SKS Simonov.
Tyjo, vidím A12, okej. Kulomety, pánové. To je to lovení, jo. To je to lovení, takhle boháči lově, jo. Lenocho, dobří se mstí. Hele. Okej. Jaká je šance, že můžeme ukradnout to maso? Hele, oni nechtějí toho Moovla. Moovlicem se mstí. Jaká je šance, že jim můžeme šlohnout toho jednoho Moovla? Smrt veverka jedna, je to jaký to je. Ok. Hele. Můžeš přestat chodit přes ten prdplyn, ty idiote? Tohle pro nás není popravdě vůbec špatný. Protože čekám, že z Moovla bude solidní množství jídla. Tak paráda, hele. Neseme ho zpátky, pak si chvilku dělej svoje, tak je na tom náladově nejseš úplně briljantně. Ok, furt jsme nevyřešili tenhle bordel. Můžeme dát příkaz, že všechno tohle chceme urgentně odtáhnout? Prosím, ano, i toho mrtvýho rysa, co se tady válí. No sláva. Zajímalo by mě, kam to Izák táhne, ale to nevadí. Ok. Sláva bohu, no hned to, Ježíši Kriste, to hned vypadá tak mnohem líp. Ta míra zlepšení je nehorázná. Ok, jenom bych si přál. Fajn. Koukám, s Izákem bude problém, protože na něj nejsme dostatečně... Protože na něj nejsme dostatečně krvežízniví. Takže tady bude potřeba jistá míra balancu, kterou můžeme najít. Jo, počkat, ono se to počítá jako vězeňská celá. Proto odsaď nechtěl jíst, že jo? Protože to brali jako jídlo pro vězně. Ok. To by vysvětlovalo mnohý. A? Okay. A PCčko se mě tady extrémně líbí, mimochodem. Fajn. Problém. Dochází nám místo na věci. Postavili jsme nový sklad. Nový sklad už je teďka nedostačující, jo. Budeme chtít tohle a tohle. Propojit nastavení. Pro tohle to nepůjde, protože tohle je jenom na zbraně, že jo. Předměty tam můžou být. Ok, může tam být všechno. A tenhle sklad, takhle. Tyhle věci by měly být kriticky důležitý. Kriticky důležitý. Kriticky důležitý. Ok, tyhle jsou propojený, takže jsou propojený tyhle tři, dobře. S tím, že tady na zemi by to mělo být důležitý, ok? Takže když to půjde, tak to hoděj do těch skříní, když ne, tak to hoděj na zem. Jo, takže označíme to takhle, ať aspoň něco z toho odtáhnu do těch skříní. Izák na tom není mentálně dobře. Izák vypadá jako Lidl verze JC Dentna. Fajn. Ok. Budeme chtít pokoje pro naše kolonisty, dobře? Takováhle velikost musí stačit. Lepší to prozatím nebude. Upřímně, víte co? Takováhle velikost musí prozatím stačit, dobře? A vidím to tak, že ten kurník definitivně transformujeme. Už tam je dokonce zavedený topení, hele, ono to nebude zase tak špatný. Budeme chtít podlahu dřevěnou. Bam, bam, bam. Ok, hele, byl bych rád, kdybychom mohli odtáhnout, a je to nesmysl, protože si nejsem jistý, jestli to není právě to, proč nám to kazí ten vodojem. Že ty sračky nám tečou do té studny, což není úplně ideální. Vypustit prosím vodojem. Ok. A kdože je náš lesník? Isaac.
OK, měli bychom mu dát nějaký příkaz na kácení nějakých těch stromků. OK. Ať máme dříví, budeme muset stavět. No, hele, vypadá to, že to nějak naskládali do těch skříní, no, není to super krásný. A pořád to budeme muset do jistý míry refinovat, ale někam se dostáváme. Výroba koberců. Co bych taky potřeboval? Hydroponie by byla skvělá. Solární panely by byly úžasný. Dodělíme to kovářství. Tombert má prioritu dozorce výzkumník, OK. Jasně, on zkoumá, když na to bude mít čas, tak se nám to líbí. Co dělá Isaac? OK, Isaac dělá, co má dělat. V extrémním riziku zhroucení můžu pro něj já něco udělat? Jako takhle, s tímhle neuděláme nic, jo. Zabil nevinnýho rysa, to se mu nelíbilo. Jenže to nebylo, protože bys potřeboval lovit, to bylo, protože Squint umírala, OK? Dobře, to je něco, co... Ty vole. Izáku, zatím seš víc problémů než přínosu. Ale abych s tebou byl upřímnej, zatím ses ještě nezroutil, jo? Tomber, když nebude zkoumat, tak má nastavený, aby byl kuchař, dobře. Tak ale, chvilku zkoumej a pak pojď uvařit, co můžeš, protože vidím, že už tady máme zase jenom jedno jídlo. Sice jsme se zbavili pipinek a srnky, ale to neznamená, že... Hele, on už je postavený, ty vole. Ale to neznamená, že práce je hotová. Protože budeme chtít postel přemontovat... Jak to budeme chtít udělat? Sem. Odmontovat tebe, odmontovat tebe, odmontovat tebe. Zbavíme se těchto věcí. Tombert. OK, už na tom dělá Isaac. Zbavíme se téhle postele, nebo takhle, přemontujeme ji sem. A to znamená, hele, budeme chtít. Nemůžeme udělat další rohošku? OK, můžeme, paráda. To znamená, uděláme rohošku z... z lehký kůže. Jak má být nasměrovaná? Takhle? Takhle? Upřímně, jedna by mohla klidně přijít sem. Když už jsme u těch dekorací, myslím, že by vůbec nevadilo, kdyby jsme konečně, bam, sem dali to jedno chybějící políčko podlahy. A... Následně, co budou kolonisti potřebovat? Budou potřebovat... Dostanou stůl. Nějaký malinký. Protože zase tak velký ty obytky nemá, jo. No, něco takovýhleho. Dostanou stůl. Dostanou... židli. Dostanou. Hele, ven bychom mohli lupnout nějaký lavičky. Ať to vypadá hezky. Když je lupnu takhle, bude to Ne, víte co uděláme? Ven lupneme šachový stolek. Další dvě židle, OK. Sem naproti lupneme lavičku. OK, a tady bude taková malá komunitní oblast. To znamená, že... Nerv, cíl, a tam není úplně místo. Ale nerv cíl by mohl jít klidně sem vedle... Já nevím, jestli potřebuju všechny tady ty čtyři body kolem toho být odkrytý. Nevypadá to? Nevím. Uvidíme. Protože myslím, že dokud je odkrytá aspoň část, jo, třeba teďka ten horní je zakrytý za tím barákem, ale myslím, že to nevadí, protože pořád můžou používat i spodní, že jo. OK, pojďme přihodit palivo do generátoru. Chybí nám ocel. Je někdo horník? Jako jo, ale ne úplně prioritně. OK.